tam něco dole, to znamená, že tam bude něco dobrého, protože to svítí, dámy a pánové, takže jsem na to hodně zvědavej. Jdeme na to, chat. Opa. Opa! Co to je, brácho? Já už mám všechny skiny na Ricka, chat. Oh my god, je to dobré, chat? Je to dobré? Je to dobré, chat? To je rare skin, 500 gemů, 800 gemů, kolik gemů, chat? Kolik gemů skin? Děkuju za dárečky, děkuju za follow, dámy a pánové. Kolik gemů skin to je? To ani nejde koupit, ne? Jde to koupit, vzácný jako prase, je to vzácný, chat? No hell, bro. OK, to se mi líbí, chat. Nejlepší, co ti může padnout, nejde koupit. No way, chat mě zase padnul extrémně rare skin. Oh my god, equip now, brácho, let's go. Jdeme dál. OK, chat, máme tady další megabox. Jenom 4 itemy, nic tam nesvítí zatím.